Milá maminko a tatínku, téměř před 20 lety jsem se stala součástí vašich životů. Řekli jste mi, že jsem pro vás byla ten největší dárek, jaký jste si mohli jen představit. Ale bylo zde něco špatně. Vaše dítě bylo hluché. Lidé vám říkali, že se s tím prostě musíte naučit žít a přijmout okolnosti. Ale vy jste to neudělali. Chtěli jste pro vaše dítě to nejlepší a odvážně jste se rozhodli pro revoluční léčbu. Malý zázrak implantovaný do obou mých uší. Měla jsem pouze 2 roky, ale stále si pamatuji ten den, kdy do mého života přišel zvuk. Ana. Jste mi umožnili nejenom slyšet, ale i naučit se mluvit, vzdělávat se, vyjadřovat se a mít možnost dělat věci, které miluji. Děkuji vám, maminko a tatínku, že jste mi dali ten největší dárek, jaký jsem si jen mohla představit.